ročník Matony Cocktail Festivalu odstartoval v nedělním podvečeru na Staroměstském náměstí. Vše proběhlo pod záštitou Prahy 1 a o dobré nealko drinky rozhodně nebyla nouze. Takže Matony Grand Drink je mezinárodní barmanská soutěž, kterou pořádáme už 19 let. Už čtvrtým rokem to pořádáme tady v centru Prahy, dva roky tady na Staroměstském náměstí a doufáme, že tím podpoříme zdravý styl života. Barmani a barmanky nezaháleli a skutečně míchali drinky různých chutí a barev. S bylinkami, ovocem i květy a mezi hosty tak sklízeli úspěch. Musím říct, že je to tady opravdu super, jak muzika, tak jídlo, tak drinky. Matony Cocktail Festival se skutečně letos vydařil. Koktejly jsou úžasný, připadá mi, že každý rok jsou vlastně pořád lepší a lepší, neustále ta úroveň stoupá. Nálada je perfektní, sešlo se i spousta lidí, je perfektní spojení, jakoby podpory, prostě dobré věci, perfektní jídlo, perfektní zábava, prostě příští rok určitě zlo. Drink roku byl zpestřením nejen pro návštěvníky, kteří se navíc těšili na hudbu zadarmo, ale i pro naše celebrity. Matony Festival si užívám plnými doušky a jsem tady vlastně podruhé. Nealko koktejlům, já si myslím, že to je každodenní vlastně věc. Já si dělám každý ráno koktejl i ovocný. Líbí se mi tady moc, vysílám to celý na Snapchatu a Instagramu a za třetí konečně mejdan s nealko drinky. Můj vztah k nealko koktejlům je velice pozitivní, protože pořád řídím. Je celkem nuda pořád jenom pít vodu nebo kolu, takže s tou užiju i v tomhle směru tady. Čtvrtý ročník Matony Cocktail Festivalu splnil očekávání ve všech směrech. Johanka Hubičková, Televize Praha.